Zvítězil v tvrdé konkurenci a jako první český letec na území Rakousko-Uherska vzlétl s letadlem. Během svého života překonal i několik dalších prvenství. Osud mu však létání nepřál a tak létání Jana Kašpara netrvalo dlouho. Kašpar se narodil v roce 1883 pardubickému hoteliérovi Františku Kašparovi přímo v jeho slavném hotelu Veselka. Studoval pražskou techniku a později odbornou automobilní školu v Německu. Jan však nebyl na škole premiantem. Výjimku tvořila fyzika a především mechanika, ve kterých vynikal. Kašparův otec byl fanouškem technické revoluce a zkoušel nové vynálezy. Proto měl už od dětství Jan Kašpar velmi blízko k novým objevům, především těm, které hýbaly světem. Na škole v Německu strávil Jan jen jeden semestr a následně začal pracovat u firmy Base und Selve jako konstruktér součástek pro vzducholodě. Během této zkušenosti se na krátkou dobu stává i automobilovým závodníkem. Výroba součástek pro vzducholodě v něm však především vzbudí zájem o letectví a během tohoto období také absolvuje svůj první let v horkovzdušném balonu. I tak však byla cesta k letectví pro Kašpara složitá. Po vzoru mnoha evropských letců se rozhodl postavit svůj vlastní letoun. Pracoval na něm v Pardubicích se svým bratrancem Evženem Čihákem. Kašpar využil svých zkušeností z Německa, kde narazil na lehkou slitinu hliníku a zinku, která měla ještě i další praktické vlastnosti. Rozhodl se ji proto použít pro vývoj svého letadla. Testovací lety s tímto strojem prováděli během jasných nocí, a to proto, aby se vyhnuli posměškům veřejnosti. Během testovacích pokusů však letadlo několikrát poškodili. Jednou vjeli s letadlem do příkopu a poškodili vrtuly, podruhé zase narazil Kašpar přímo do stromu a poškodil rovnou celé letadlo. Stroj byl totiž celkově příliš těžký a navíc osazený motor neměl takový výkon, proto se jim s tímto letadlem nikdy nepodařilo vzlétnout. Následně vznikl mezi bratranci spor. Po zničení letadla totiž chtěl Evžen pokračovat ve vývoji a zlepšování vlastního, tak aby nakonec poprvé letěli v něm. Kašpar však již nechtěl čekat a rozhodl se koupit oskoušený Blériot z Francie, s čímž Evžen nesouhlasil. Nakonec jej však Jan za zády Evžena opravdu kupuje. Kašparův otec využil svůj vliv a vyjednal s městskou radou výstavbu hangáru, kde mohl Jan svůj Blériot uschovat. Následně došlo mezi bratranci nejspíše k usmíření, jelikož pokračovali na vylepšování Blériotu. Na letoun dosadili například nový motor vlastní konstrukce. Pardubická městská rada také v roce 1910 rozhodla o vytvoření aviatického odboru v Pardubicích. Jehož cílem byla podpora letectví v Pardubicích a zlepšování podmínek během výcviku letců. Odbor získal pardubické letiště a začal s jeho rozšiřováním. Zároveň byla otevřena i letecká škola. Kromě Kašpara působili v odboru například i bratři Čihákové, Vincenc Bartel nebo Ludvík Očenášek, kteří všichni více či méně patřili k otcům aviatiky v Čechách. Kašpar se učil létat postupně, nejdříve létal rovně, až později se učil složitější manévry. Jak sám prohlásil, opravdu létat se naučil až díky náhodě, když se během přistání proti němu řítila kráva a on musel zatáhnout za výškové kormidlo, aby nedošlo ke srážce. Následně vystoupal, proletěl nad vesnicí, otočil se zpět, aby provedl druhý pokus o přistání. To se však již psal duben roku 1910 a o 2 měsíce později Kašpar úspěšně složil českou pilotní zkoušku před komisí.
Na území dnešní republiky vznikalo několik projektů stavby letadel. Letět se však jako prvnímu podařilo právě Kašparovi. Následovala šňůra několika veřejných představení, během nich Kašpar překonal i několik svých osobních rekordů a ve většině měst, kde se konaly, sklidili obrovský úspěch. Kašpar nyní soustředí své síly na vývoj vlastního letounu. Ten pojmenuje Kašpar JK a konstrukčně se podobá Blériotu. Na rozdíl od předchůdce z Kašparovo dílny byl již tento kus letu schopný. S ním i absolvuje první dálkový let. 13. května 1911 se vydává na trasu z Pardubic do pražské Velké Chuchle. Po vzletu se orientuje především podél železnice a když narazí na Vltavu, stáčí se podél ní. V Chuchli během přistání nepanuje přívětivé počasí, i tak zde úspěšně o 92 minut později přistává. Jan Kašpar se tím stává skutečným průkopníkem českého letectví. Jedná se o nejdelší let bez mezipřistání v Rakousku-Uhersku a Kašpar neměl v této zemi konkurenta. V životě Jana Kašpara následuje několik nešťastných momentů. V červnu 1911 se pokouší ve Vídni složit mezinárodní pilotní zkoušku. U té však neuspěje, během přistání poškodí totiž své letadlo. A následně musí čelit během několika letů technickým problémům na svém letadle, které bylo nakonec vážně poškozeno během jednoho z Kašparových letů z Pardubic do Jičína. Rekonvalescence z této nehody trvala Janovi necelý půl rok a následně se k létání a exhibicím vrací. V květnu 1913 umírá Kašparovi jeho otec a on musí svou pozornost přesunout na správu rodinného majetku. Díky tomu se do kokpitu letadel dostává stále méně častěji a má nízký nálet hodin. Po začátku první světové války mu úřady zabavují všech jeho 7 letadel. Proto již poté Jan Kašpar nikdy nelétal. K letectvu sice svou přihlášku poslal, nebyl ale nikdy přijat. O přesných důvodech, které k tomu vedly, můžeme jen diskutovat. Až po válce se stává členem československého letectva. V té době měl však na svém kontě jen 25 letových hodin, proto již nikdy nedostal v letectvu šanci usednout za knipl. Po válce pracoval i jako referent letectví na Ministerstvu veřejných prací. Zkoušel neúspěšně obchodovat na burze, avšak více se zabýval správou rodinného majetku a snažil se podnikat ve dřevozpracujícím průmyslu. Ani v jednom z těchto oborů ale nemá výraznější úspěch a proto jeho pokusy vedou pouze k tvorbě a zvyšování jeho dluhu. Následující momenty Kašparova života jsou už jen smutným dozvukem jeho úspěchů. Žádná z následujících verzí jeho příběhu však není na 100% ověřená. Podle některých začal Kašpar po neúspěších trpět depresemi. Ty jej dovedly až k neúspěšnému pokusu o sebevraždu oběšením. Tento pokus sice přežil, ale nachladil se během něho a dostal zápal plic. Podle jiných teorií byl zápal plic způsoben celoživotním vdechováním motorových výparů a neměl se sebevraždou nic společného. Temno kolem Kašparovy smrti jistě způsobil i fakt, kdy byl jeho odkaz během komunistické éry utlačován, jelikož úspěchy letce ze zámožné rodiny podnikatele zcela nezapadaly do komunistické ideologie. Naopak příběh o depresích a dluzích se komunistům poměrně hodil. Faktem však zůstává, že Jan Kašpar umírá 2. března 1927 v nemocnici na zápal plic. V dnešních dnech je odkaz Jana Kašpara rehabilitován.
Bylo po něm pojmenováno pardubické letiště, na tom pražském má poté svou bystu a nikdo mu již nesebere řadu prvenství, kterých během své letecké kariéry dosáhl. Do dneška si můžeme prohlédnout jeho letoun JK v Národním technickém muzeu, kam jej daroval po konci své letecké kariéry. Vážení cestující, právě jsme dorazili do naší cílové destinace, kde místní čas je přesně takový, jaký je na vašich hodinkách. Doufám, že se vám dnešní díl podcastu Ve vzduchu líbil a budu se těšit na opětovné shledání při jeho poslechu. Děkuji. Nezapomeňte, že všechny díly a další obsah naleznete na www.travelogic.cz.